Ahoj, opět se hlásí Dr. Z s dalším dílem z Ry City Skylines z našeho Let's Playe za Natural Disasters. No, trošku jsem si tady hrál. Tady zase nejsou vidět textury, ach jo. Trošku jsem si tady hrál, teď si úplně nevybavuju, co všechno jste viděli a neviděli. Trošku jsem si tady hrál a zboural jsem z naší průmyslovou zónu. Takže to je jedna změna. Druhá změna je tady tohle sto. Tahle ta skvělá dálnice. Která... No dálnice, ono to není dálnice, ale vypadá tak dálnice. Míří sem, kde je tenhle... Tahle úžasná křižovatka vedle téhle další úžasné křižovatky. Následující křižovatkou je tato a tato. Myslím, že tady uděláme asi... kruháč. Tohle v pohodě, jo, ještě. Tady mimochodem jsem udělal další, protože tohle bylo tak zašpuntovaný, že jsem musel vytvořit nějaký další trasy, kudy ma oni budou jezdit. Protože všichni, co jezdili, odsaď jezdili jenom touhle trasou, jo. Takže tady jsem vytvořil tohle. Zde se to krapánek taky... No, ono je to takový různý, všelijaký, ale tady máme takovou... Takovou zase cestu, tady jak jsme to zbourali, tak zde máme naše vrtulníkové posádky pro policii a hasiče, solární elektrárnu, satelit, rozhlednu a je to takový kopec tady, se kterým ještě možná něco uděláme. Tak zde máme, vrtulník, zde máme zácpu, taky slušnou, křižovatky tady jsou fakt... Tady fakt dělají problémy. To je zajímavé, že u toho druhého města, co jsem si hrál tak jako pro sebe a měl jsem ho na streamu puštěný, nebo hrál jsem to na streamu, tak tam takový problémy nebyly. Tady je problém, že já nemůžu rozšířit tu vozovku kvůli tomu metru. Bych to musel asi posunout. Dá se to posunout. Posunem to. Nedá se to posunout. Space is already occupied. Já bych musel asi zbourat... Necháme to tak. Já bych musel zbourat ten tunel a postavit znova. Takže to je jedna věc. Tady máme jedno autobusové nádraží. Lehce přeplněný. Už jsem si konečně stáhl mod na tu městskou dopravu. Ten mod, který byl původně, tak už bohužel není, ale je náhrada za něj, tak teďka je opravdu, tady je docela kopec. To je takový první moje nějaké nakouknutí. Je máte tlačítka, můžete... Toggle the select types panel if this button is disabled, you have to select it deeper first, ok, tak dobrá, nevím. Každopádně můžeme přibírat takhle po jednom ty další autobusy. Tohle je ale to nejdůležitější, což teda je tady udělaný nějak podivně, v tom minulém módu to bylo udělané trošku líp. Tohle je jako vehicle unbunching, což znamená jako aby se neštosovali, jo? Aby tady prostě nebylo za sebou pět najednou. Ale co oni tady píšou je, takže, že umožní nebo znemožní to štosování těch linek, nebo pro tuhle linku. Štosování, no já tomu říkám štosování, prostě to zacpání, to nebude tomu říkat štosování. To štosování je zrušeno, jestliže ta unbunching aggression je nastavena na nulu, což úplně nevím, kde se dělá tady mimochodem, tady to není nikde. A vehicle unbunching, to štosování vozidel, hra se snaží vytvořit mezeru mezi jednotlivými vozidly, jo, to je přesně ono. A tady je nastavená target gap, což je jako mezera, mně to přijde, že to je mezera jako vteřinová. A my když přidáme vozidlo, protože tady na téhle lince určitě jsou jako potřeba, tady 400 lidí, přidáme vozidlo, už tam máme 18. Peněz máme docela málo mimochodem.
jako příjem, tak ono se to hejbe. Jo, ale ono se to postupně jako srovnává, jak se ty autobusy trošku víc roztahujou. A oni teďka, když si všimnete, tak oni trávají míň a míň času na těch zastávkách. Oni tam nastoupí, bum bum bum. Nastoupeno, počkej, nedá se to tady někde? V tom předchozím módu, proč teda... Nedá se to tady, maximální rychlost. O, oh, my to můžeme nastavit i kapacitu, ale to je takový čítování. Tam bylo posouvadlo prostě. A vy jste si nastavili čistě časově ten interval. Jo, vy jste si nastavili. Tenhle autobus bude čekat, nebo tahle linka bude čekat ve stanici, já nevím, tolik a tolik vteřin. Takže to bylo takový... jednodušší, asi. Přirozenější. Tohle je docela používaná silnice. Všechno jsou to používané silnice. A víte co, já bych to teda udělal, jak bych to teda udělal? Tak to uděláme takhle. Bum, bum. Bum, bum. A stál jsem si ten autobuldozer. Tady je to fakt tragický, ty kráso. Tady je to fakt tragédie. Stál jsem si ten autobuldozer a hele, a co kdybychom tohle prostě jako zbourali? Co kdybychom to postavili úplně znova? Jednoduše, nazdar. Tak, postavíme to úplně zcela znova. A líp. A líp, a líp, a líp. Takže, takhle. A tady máme... Tady máme kancly, uděláme tam kancly. To se nic nevytvořilo. Dobrá. Takhle. On se to nějak srovná. Uvidíme. No. A to jsem si stáhl, teda ten autobuldoz, to je jedna věc. A to je všechno. Jak se tady proboha... Tady je to docela katastrofální. Začíná být. Koukám, že začínáme mít těžký problémy s dopravou. Co se mi líbí, tady proudí čím dál tím větší a větší davy. To je tak jediný pozitivum asi. Wow. Potřebujeme přidat entertainment, ok, ale teďka dělat nebudu. Tady je to totálka ucpaná, to ucpaná úplně nehorázně. Kam oni všichni jedou, ale? Ti jedou sem. A tady už je to úplně volný. To já jsem tomu, aha. Jo, počkej, já jsem mu možná zrušil, nezrušil. Uvidíme. Já se tomu, té dopravě budu muset pověnovat trošku více, protože, co jsem tady udělal, a musel jsem to zbourat, protože to bylo tragický. To byla katastrofa, jako. Tady jsem udělal takhle přejezd, most přes tohle, a klasický ty nájezdy a sjezdy, jak mám zde, jo. No, jenže najednou všichni odsaď a odsaď, protože to je nová spojnice, jo, tohle to je jiná cesta. Tak všichni odsaď a odsaď začali jezdit do toho města. Takže od toho nájezdu byla fronta, byla kolona, takhle po téhle silnici, sem, k téhle křižovatce, až sem do toho mostu. A tady někde až k tomuhle mostu. K tomuhle tunelu a k tomuhle mostu. To byla, prosím vás, pěkně kolona všech kolon. No vidíte to, už se toto, ono to bylo chvilku, ono to bylo zasekaný, ono se to probere. Tak, hezky jsme toto. A víte, jak jsem to vyřešil? Šikovně. Tak, a tohle je prosím nová čtvrť tady. Nová taková hezká velká čtvrť, kterou jsem tady vytvořil. Tady máme nějaké rezidenční bydlení, taková klasika, a tady máme takové věžáky pořádné, tady je sídliště, někde tohle sídliště, takový velký.
A tady jsou všude kancly. Tady jsou všude, prosím, pěkně kancly. Jo, tohle je všechno kanclový, tohle jsou všechno věžáky, tohle malý domky. A tady chci vytvořit další nějaký sídliště, takže to, protože jak jsem zrušil ten průmysl, tak najednou spousta, obrovská poptávka. A stále se drží, stále se drží. My máme docela totiž teďka hodně studia, že jo. Máme jenom 10% těch nevzdělaných. Druhou vysokou školu jsem tady postavil mimochodem, která má 1100 studentů. Tak to je krásný. Postavil jsem zde i střední školu, ta je plná. A postavil jsem zde i základku a ta je také plná. Tak, postavil jsem zde ještě další do nádraží autobusový. Takže tady se nám už začínají štosovat trošku lidi. Já se podívám na tu linku jenom mimochodem. Tady jsou dvě linky. Tady jsou linky takhle. To bude lepší spíš přes tohle. Tady jsou linky takhle. Fialová, nebo růžová, zelená. Ono by teda ideálně by to mělo být asi nebo jak v reálu, že jo? Prostě jede to z bodů, nebo ze zastávky, z tady třeba řekněme nástupní, to jede, bla, dojede to někam na konečnou a z konečný to zase jede tu samou trasu zpátky, že jo? A zase do té nástupní. To já tady někde mám takhle párkrát udělaný. To já tady někde mám. No, ta Tyrkisová je taková jakoby v podstatě ono. A taky proto je tak zasekaná. Ale jinak, to dělám jinak, protože ta hra to prostě jako úplně nedává. Nebo nevím, co dělám v tomhle ohledu špatně, protože když udělám tu jednu linku tak, jak by se třeba dělala, nebo jsem dělával jenom jakože okružní, tak se prostě štosujou strašně moc lidí. Ale oni se štosujou i obecně, i tak, protože tady se třeba na téhle zastávce, tady je šílený kvantum lidí. 653 tady je. 653 lidí. 653 lidí, prosím pěkně. Jede odsud. Sem. Nechápu proč. No nejde odsud sem, oni jedou dál. Ale oni asi jedou dál, že jo, pokračujou. My máme tady target gap 8, my můžeme přidat další asi vozidla, asi bude muset, to je jedna věc. A samozřejmě, co se dělá, když máte moc zasekaný nějaký autobusový linky, no prostě přidáte další. Tady jsou zatím dvě, kopírují tu svoji trasu, no tak my uděláme třetí linku, problém, že tady tohle to bude totál kautspaný. Jak to uděláme teda? Hele, uděláme to tady. Tak. A pojdeš sem. Tady k parku. To bude zastávka u parku. Tady až. Jak je to daleko? Jdeme sem. Zastávka u parku a vy byste to mohli projet takhle. Sem. Na to sídliště. Sem. Dojet do depa. Hezky. A kudy ma to vezmete? Bych to vzal takhle křížem, taky jako do X-ka lehce. Samozřejmě to je velice promyšlená tahle trasa. Do detailů úplně. Jo, plánovači tady místní městské dopravy to vymýšleli a tohle je samozřejmě to nejlepší, co pro město můžeme tady v tomhle ohledu v současnosti vymyslet. Tak. A no to pojedou přes jednu. Dáme to sem. A pojedeš rovnou zpátky. Tak.
A barvu ti dáme, jakou ti dáme barvu? Dáme ti žlutou, tady žlutá není. Takže takhle, kolik je tam vehicles? Number of vehicles 1? Si nemyslím. Ono to, ten mod, když nemáte mod, tak vám to automaticky ta hra nějak jakože odhadne počet těch autobusů. Ale když máte ten mod, tak vám to evidentně neodhadne, takže já si jich tam dám, řekněme, 10, protože tady se to začíná, tak uvidíme. No a samozřejmě musíme udělat ještě co, musíme udělat taky tu linku, která to bude kopírovat, že? A teď nevidím, kde máme všude zastávky. Tak. Máme až tady, že jo? Až sem. Sem. Tady nikdy nemáme. Jo, tady máme, proto. To můžeme dát sem. Tak, ke škole, to bude zásadní. Tady jsou tři školy, takže bude velice zásadní. A k tomu, kromě toho, že tam přidáme spoustu autobusů teda rovnou, tak k tomu dáme co za barvu? Oranžovou, to bude vypadat strašně určitě dobře. Tak jo. Dobrá, takže to jsou tady naše hrátky z MHD. Tak, tady jedeme, hele, tady už je to ty zastávky naplněný. Schválně, jak dlouho bude tu boom. Jo, vidíte, on naplní, nastoupí lidi a jede to. Předtím v té základní hře oni nastoupí a ten autobus tam prostě čeká. Problém je, že všechny autobusy jsou plný, no. Ježišmarja, tady pohřebáci, uměte. Tenhle už je prázdnej lehce. Tenhle, no, ze třetiny prázdnej, tenhle už je z poloviny. Tenhle je 5 lidí, a to už bylo zase 20 lidí. Dobrá, uvidíme. Určitě přidáme linky. Takže to je takhle. Tohle bude strašně vytížený. Vytížený autobus. Ježíš, ta kamera, to je hrozný tady s těma vyžákama. Strašně vytížený autobusový nádraží. Ale jako brutálně vytížený. OK. Dobrá, to necháme bejt, uvidíme, jak se to vyvine, vyvrbí. Line details, kolik je tady lidí? No vidíte, už jenom o 300. Můžeme přidat další, si myslím, aha, tady je 500. Ha! A jestli to snížilo sice z 600 na 300, ale tam se to zvýšilo ze 400 na 500, nebo skoro 600. No dobrá, takže to je tohle. Jak jsme na tom s penězma? S penězma jsme na tom celkem dobře, vyděláváme víc a víc a víc. Já jenom nevím, jak teda uděláme tohle, ty nájezdy, protože opravdu, jakmile jsem tady udělal ten nájezd na tohle, tak to se tak totálně, to byla fakt kolona, odsaď se táhla až prostě tady sem. Přes celý takhle tohle. A to nebyla jediná, tady byla další takhle. Jo, takže nevím. Mimochodem zatím si postavíme pár kanclů, aby se neřeklo. Tak, kam to prdneme? Ale z tohle bude další taková kancelářská. Proč tady nemám postavenou tu silnici? To nevím. Jsem nedokončil, asi. Nechci upgradeovat.
tak, třeba takhle. To není všechno furt monotónní. Boom, boom, boom. Boom, boom. Dobrá, dobrá, dobrá. Tady co? Tady můžou bydlet, protože tady je... Je tady někde místo na kancli ještě? Tady je nějaký místečko. No tady je místa, hele. Boom, sem to prdneme všechno. Jop. Jop, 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 jop. No, co budeme dělat tady takhle? Tady bych to zatím asi úplně nehrotil, nechal bych to bejt. Tady stejně kolem toho nic nepostavíme, takže... To necháme bejt takhle, tak stavte, stavte, stavte. Tohle je plný, to je hezký, ta spalovna jede úplně v klidu, takže to pak přesuneme možná a zbouráme tu skládku. Já jsem hlavně šel dolů s penězma, protože jsem tady nastavil všude možně... Jo, proto chtějí bejt, protože já jsem tady nastavil tu daňový úlevy pro kanceláře. Už vím. Tak do budoucna jako přemýšlím, kam uděláme nějaký jakože baráčky a takovýhle věci. To je nějaký starý indiánský hřbitov. Tady postavíme předměstí nějaký. Tam budou lidi žít. Já si říkám, že... Bych potřeboval vytvořit nějaký okruh. Městský okruh. Protože takhle, když napojím to přímo na to, tak oni jedou všichni sem. A když napojím tohle, tak ono to vyjde na stejno, že? Protože to je hnedka u sebe. Sakvaš. No jediný, co bych musel, je... já už vím. Za A propojit tohle s tímhle. A za B propojit tohle s tímhle nějak. No, s tím si pohraju pak. S tím si pak pohraju. Jo, tady jsem postavil expo centrum. Takže to navštěvují naši turisti. Tady jsme udělali památník pro meteor, který tady dopadl. A je tady kráter po něm. Málem nám zbořil tunel. Skvělej, náš nádherný tunel s mostem. Který zatím nevedou úplně moc jako nikam. A to samý se bojím, že nastane tady, kdybych to propojil. A já to... Uvidíme. Uvidíme, jak to bude. Zatím to uděláme takhle. A tady je místo pro park nějaký, co? Co vy na to? A nebo... Přesně. Je tam místo. Pro KFCčko. Tak. Jo. Je to zalokovaný na tohle. To mě trošku... Kde se teda vypnout? Tohle? Ne, to není ono. Jo, aha. OK, all. Já si totiž vytvořit takhle. Jík. A kam to prdnem, ale? Já to normálně asi prdnu sem. Tak, ono se to nějak podá. Tak, tady uděláme přechod. Přechod pro chodce. Ještě mi poděkujete, hele. Z tohohle se stala docela slušná betonová džungle, jako. Ale jako hodně slušná betonová džungle. Tady nám tahle linka... Jede tudy, touhle trasou. Tady je zastávka, tady je pro zelenou zastávka ještě.
Dobrá, jak teda vypadají naše autobusové linky po chvilce zajetí? Mm. 337 pasažérů, 179, 203 a 97, takže tahle ta je samozřejmě nejvytíženější. Hele, tady jsme to úplně skoro, no, úplně skoro eliminovali. Tady se to ještě drží teda. Kolik je tam? 5 sekund, hele, přidáme ještě jeden autobus. A to zavřeme. Co tahle linka? Ta je docela dobrá, ale přidáme ještě jeden autobus. Tahle žlutá. Jo, ta má problémy. To přidáme ještě minimálně 3 autobusy, tak. A oranžová, ta by mohla být víceméně v klidu. Pouze jeden autobus, to vidím. Takže takhle. Výborně. Tady mám někde vrtulník. What the hell? Kam pak letíš? Policejní vrtulník, ok. Tak si mohl stáhnout taky nějaký kamerový módy. Proto se hlásí jednotka číslo 2. Vidíme podezřelého, její mrtvola. V autě pohřebního ústavu. Podezřelý je bledý, trošku stuhlý, ale chce zapáchá. Kam pak letí? To jako přistává tady? Se slaní, ne? No co tam dělá? Jen tak. Náhodou tam někdo spal, tak ho šel probudit. Bacha, srážka! To je super se takhle proletět nad tím městem. Můžeme ještě... může... Ne, ono se to zrušilo, what the fuck. Počkej, budeme se kochat, já se chci kochat. Oh! To je... Patrně. Ale, blbče. Tak. Budeme se kochat, to je GTAčko teďka. To máme jak z GTAčka. Můžu to aspoň otáčet, když už nic? Můžu, dobrá, v pořádku. To je docela vysoko, hele, to město, ale tady. Jsem si jako nikdy úplně neuvědomil. To je jak Mexico City. Ciudad de Mexico. Wow. Je taky takový hodně do údolí a kolem, jak jsou ty kopce, tak... Super. V tomhle jako City Skylines exceluje úplně, to je, v tomhle to je nejlepší hra vůbec. No, tady se nám to zase lehoulince ucpává, ale to je dobrý. To je prostě jak v každém městě, občas jsou tam zácpy, občas je to dobrý. Tak. Dobrá. Pak máme ještě tenhle ten pohled mimochodem a to je docela fajn, to je takový jako cinematic view. Kdy vám to... Mohli tam přidat, jak je v Total War Warhammer, že máte ty černý pruhy dole nahoře, že jo? Že máte snížený poměr stran. Takový fakt jako echt cinematic view. A to on se pěkný, takový... To jak na intro nějaký, hezky udělaný, takový... To se mi líbí. Jsem si říkal, jako, že bych si udělal nějaký intro k tomu, ale... Já moc introm nefandím, protože jednou jsem dělal intro a to bylo ke GTAčku. To jsem si říkal, jako to se tam hodí, že ty videa nebudou vycházet zase tak často. Vyšly 4 a od té doby už nic. Ale sice bylo teda minutový to intro, oni intra by měly být
měly být maximálně tak jako fakt 5-10 vteřin. A hlavně ale do let's playů bych je vůbec nedával, intra, co se to týče, pokud jako poslouchá někdo, kdo dělá YouTube videa nebo chce dělat YouTube videa, tak intro jako do let's playů podle mě úplně nepatří, protože člověk, který to sleduje, jakože takový background noise a má to na pozadí, tak a teď si za den sjede třeba 30 dílů nějaký série, tak furt prostě 30krát bude poslouchat to stejný intro, a když to intro je za A otravný, anebo za B moc dlouhý, tak prostě to docela znechutí to sledování. Mně se to párkrát stalo u některých youtuberů. Takže to intro, buď to musí být strašně krátký, jakože do 5 sekund třeba, a nebo radši vůbec. Ty vole, tady nějaký, jak tam ježdí, ty vole, hele, tady jsou kvantalí, ale on to metro, no, tady dělá svoje. Ty, what the f... Wow, karaván! To je masakr. Ten kopec je masakr teda. No takže to jsou takový změny, které jsem tady takhle jako prováděl. Je super, že tady máme takhle čtvrt na noční život, ale nestřídá se mi denní a noční cyklus. Hele, zkusíme, mám ještě chviličku, zkusíme udělat jednu věc, a to... kde to je? Use day night cycle. Ono to bude nějakou chvilku trvat, než se to srovná. Když se to nějak zaktivuje. Hele, chtějí zase bydlit trošku nějací lidé u mě, což se divím teda upřímně, ale tak je jejich problém. Tak tady budete bydlet, milí občané. A mohli bychom udělat tady takhle nějaký zóny zase obchodní. Tady ne určitě, tady taky úplně nevidím nějak růžově. Tady můžeme udělat nějakou obchodní zónu. Tady jsem mohl dát jen přímo, to je jedno. Škoda, že to není nějaká zkratka klávesu, nebo možná jen, o tom nevím. Dobrá, možná nějaký parky by to chtělo. Tady u těch sídlišť jako, a u těch škol hlavně, by to chtělo něco jako, aby si ty děti měly taky kde hrát, že? Jak se zpívá v té slavné písničce. Co děti mají si kde hrát? Tady už se nic nevleze, to nevadí. Možná nějaký skákací hrad tady uděláme. To nikde ještě nemám. Mně se na jednu stranu líbí strašně moc, jak je to členitý ten terén tady. Jo, jak je to... jak to prostě není rovný, jak to není placka, jak tam vznikají takový ty krásný kopce a různý údolíčka a... není to úplně tak jako jednoduchý tady nějak postavit něco a tohle. To je všechno super, ale problém je, že třeba ty parky, když chci udělat, tak tam vypadají opravdu otřesně. Protože buď se srovná ta země, takže to udělá takovýhle jako takový výstupek, anebo se to takhle jakože roztáhne nějak divně a je to, nevím, je to škoda trošku. Tady bychom mohli dodělat aspoň tu cestu. Hele, už se začíná stmívat lehce, takže to je super. Tak, to je jedna. Ta se propojila, tahle se nepropojila, protože to je fakt, no, to je otřesný, to se mi nelíbí vůbec. Zkusíme to protáhnout kolem, to by možná šlo, co? A...
No, musí chodit po té pravý části, ale je jak dobrý. Ach jo. Co by ještě tak jako děti tady potřebovali? Tady je jedno KFCčko teda. Že bychom tady udělali druhý KFCčko. Je Asset Mekáče? To vůbec nevím, jestli je Asset Mekáče. Že bych si stáhl KFC a Mekáč a měl bych je takhle vedle sebe. Kostel. Kostel to děti nepotřebujou. Parkoviště. Tenisový stadion. Takový jenom asset, ale... Jakože to není skutečný stadion, ale pouze... A tady bychom mohli udělat takhle to a tam bude silnice. Tady bychom mohli udělat parkoviště. Tady bychom mohli udělat parkoviště. Slope too steep. No, a to pak máte všude a všude to čtete. Slope too steep. A pak se to takhle sprzní celý ten. Tyjo, to je zase se šup dolů tady. Ono to strašně klame takhle. Neřekne, nevypadá to. Ale je to brutální se šup. Hele, tady máme taky KFCčko, ty pláho. Dobrá, jak vypadají naše linky? Počkáme na noc a pro dnešek to zabalíme. Dneska to bude delší krapet. No, to zrychlíme. Jak vypadají naše autobusové linky? Hele, dalších 200 lidí se vozí. Koukám, že více a víc pasažérů. Tady stále 300 na tom. To je na nádraží, že jo? Jo, to je na nádraží. Prostě 300 lidí. To je... Já můžu zvednout tu kapacitu, no, těch busů, ale to mi přijde takový... nevím. Tady je to docela dobrý, ale asi přidáme ještě vozidlo. Tady 160, tady je to na prd docela, takže to bude chtít ještě jedno, dvě. A oranžová, tam bude to chtít ještě jedno asi. Minimálně jedno, maximálně dvě a přidáme jedno, uvidíme. Tak, a už se nám stmívá krásně. A já samozřejmě, že jsem minule zapomněl ten screenshot, jo, jak jsem říkal, tak teďka si ho udělám a zase na něj zapomenu. Nevadí. Ale víte co, zakončíme to takhle. Takým kochacím... Dneska to bylo taky kochací, a dneska, ale to je furt taky kochací. Já nevím, mně přijde to samotné stavění... Ne úplně extrémně záživný, nevím jak, jako každý to má jinak, tohle je takový specifický, každý si na tom cities hledá to svý a vybírá to svý, mně se právě spíš líbí, jakože to postavit, ale pak mám nejradši to samotný vlastně jako dívání se na to město. Jo, někdo rád prostě, já nevím, když to přirovnám, jako, že někdo rád ty obrazy maluje a někdo je zase radši sleduje, tak já je radši sleduju. Tohle vypadá strašně dobře, jako, jak to fakt... Cities je prostě moc pěkný. Co se simulování města týče, chtělo by to jít víc do hloubky. Ale to fakt vypadá jak nějaký San Andreas, nebo... Ale co se týče jako takhle vizuálu, tak... To je luxus. To je fakt super. No, takže takhle vypadá naše krásné město v noci. Evidentně to stále žije. Evidentně je to plno... Město je... plné života. Já možná nechám ten denní noční cyklus. Uvidíme, jak to bude fungovat. Já zase nerad stavím v noci, to je takový... škoda, že tu není tlačítko a určitě zase na to bude nějaký mod, že? Ale škoda, že na to není, že tady není tlačítko jako rozsvítit, jo? Že byste měli třeba zapnutý noční denní cyklus, abyste ho furt nemuseli přepínat, vypínat, zapínat a tohle co. Ale aby tady bylo tlačítko jako třeba s žárovkou, abyste si mohli, jako když na to kliknete, tak by byl najednou den a pak byste, jo, udělali, co potřebovali a zase jste
klikli na žárovku a už by byla zase tma. Takže to by bylo super. Náš nedokončený most. Ten hydrant tam. Jo, ale tohle je super. Tady je takový klid. Tady je takový klid oproti tomuhle šrumci tady. No to je ještě klid tohle. Teď by bylo zajímavý docela sledovat, jak moc se budou lišit počty lidí na zastávkách přes den a v noci. Myslím si, že v noci by to mělo být samozřejmě míň, protože taky máte možnost, i když tamhle nahoře vidět, že tam byly šílený davy na té zastávce. Ono, že to nestíhají odbavit, že jo. Ale že v noci samozřejmě jezdí míň lidí, to znamená, je tam i to posouvátko na ten noční provoz, kdy můžete třeba snížit množství autobusů, který bude jezdit v noci a zvýšit množství autobusů, který bude jezdit přes den. Je to takový... V tomhle ohledu je to fajn. Ty odrazy z toho, to je ještě... krásný. Star Trust barák. No hele, kochali jsme se až 41 minut z toho je. Nic jsem v podstatě neudělal, jenom jsme si povídali, kochali, ukazovali. A já nevím, mně se to takhle docela líbí. A baví mě to. Ten kruháč je v pohodě najednou. Uvidíme teda, co příště zase. Tam stropím. A pro dnešek je to ale všechno. Takže já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry City Skylines. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.